Vítám vás v Rokycanech. Ráda bych vás zde představila k prodeji moc pěkně zrekonstruovaný byt 3+1, který se nachází přímo v centru města. Pojďte se na něj podívat. V roce 2015 prošel byt velkou rekonstrukcí a jeho dispozice byla změněna z původní 2+1 na 3+1. Vznikl tak samostatný pokoj, hodný například jako ložnice, větší šatna či pracovna. Dům prošel kompletní revitalizací v roce 2012. Má k dispozici také další technické prostory jako sušárna, kolárna a sklepy. Byt se nabízí zařízení, včetně moderních spotřebičů. Ačkoliv se byt nachází v centru a je tak dostupný veškeré občanské vybavenosti, najdete za domem klidné prostranství se zelení, menším dětským hřištěm. K bytu náleží také sklepní kóje. Zaujal vás tento byt vhodný k okamžitému nastěhování? Pak mi zavolejte nebo napište. Jmenuji se Jana Krohová, jsem certifikovaná makléřka realitní kanceláře Taurum Reality a zajišťuji prodej tohoto bytu a případně i financování hypotečním úvěrem. Ráda se tu s vámi potkám na prohlídce.